V Dolních Bojanovicích, kde se právě nacházíme, se dnes konají hned tři zajímavé akce a my se jako první podíváme na vítání občánků. Tak dneska máme takový slavnostní den krásný, že vítáme, myslím, kolem 25 malých občánků. Jednoho z nejmenších tady můžete vidět, malou Lucinku. Říkáte kolem 25, tak zajímá mě, jak se to třeba liší oproti předchozímu roku, jakoby počet těch nových občánků, je jich víc, míň? My to vítání do života děláme dvakrát ročně, jedenkrát za půl roku, takže zhruba tak teď se nám jich nějak nakupilo víc těch dětí. Do obřadní síně v Dolních Bojanovicích přijdou rodiče s dětmi starými od 1 až po 7 měsíců. Svým vystoupením malé občánky přivítají děti z místní mateřské školky a ze školy. Přivítá je teda i paní starostka, ale trochu jiným způsobem než děti. Chci vám především poblahopřát a vítám vaše maličké jméno povesní. Nakonec rodiče dostanou menší pozornost. Je to vždycky taková malá pozornost, takový dáreček pro miminko. Deka, taková ovečka, píš tak jako pozornost. A přesouváme se do kulturního domu, kde probíhá vernisáž místních umělců. Je to vánoční výstava, která se zaměřuje vlastně na vystavení děl umělců tady z okolí, jak těch profesionálních, tak z řad různých místních výtvarníků nebo lidí, kteří se zabývají pouze ve svém volném čase nějakou tvorbou něčeho hezkého. Tyto lidi vlastně soustředujeme na těchto výstavách na Vánoce a na Velikonoce. Podobné vernisáže probíhají pravidelně a obec je ve spolupráci s fotokroužkem pořádá již přes 40 let. Vystavovatelé se však stále mění a celkově je na akci stále něco nového. Prvním z vystavovatelů je dáma, je to paní Jana Ondrušová, která vystavuje obrazy malované suchým pastelem a litografie. Ona je grafička, malířka, ilustrátorka dětských knížek. S ní je tady dole pan fotograf Petr Stříbrcký, který fotí hlavně přírodu, makra, drobné věci, brouky, motýly, je to takové hodně barevné, kontrastní. Pak tady máme fotografii z místního fotokroužku, paní, která se věnuje pozvánkám, přáním a takové volné tvorbě svojí, vystavují taky děti ze základní školy a malířka paní Bednářová. Vernisáž kromě samotného vystavení děl veřejnosti zároveň nabízí jejich prodej, a to většiny z nich. V jakých částkách se pohybují? Od 1000 do 5000, taková ta standardní cena, ale můžeme zde také najít dílo za 18 nebo 27 tisíc. V rámci té vernisáže vždycky vystoupí buď nějaký místní sbor, ať už jsou to děti nebo dospělí, nebo nějaký folklorní soubor. No a potom tu výstavu necháváme otevřenou, tak aby lidé v tichosti a v klidu si prošli ty věci jednotlivých zájmů nebo celou. Pan Purmenský na konci uvítání do celé akce ještě zmínil, že se obec zapojila do soutěže Má vlast cestami proměn. Ministerstvo kultury vyhlásilo soutěž Má vlast cestami proměn, do které jsou zařazeny buď rekonstrukce, opravy nebo restaurace různých buď důležitých děl nebo hlavně staveb či nějakých přírodních prostor nebo okolí. A Bojanovice jsou do toho zapojeny s proměnou, která vlastně restaurování křížů našeho řezbáře Františka Vymyslického. Takže pokud chcete, můžete Dolní Bojanovice podpořit prostřednictvím svého hlasu na webových stránkách soutěže Má vlast cestami proměn. Z obřadní síně odešli nejmladší občánci a vystřídali je ti starší. Manželé Salajkovi totiž oslavili zlatou svatbu, tedy 50 let společného manželství. Společně s manželkou mají rádi i dechovku. Paní Anna měla jednoho sourozence. Po ukončení základní školní docházky se vyučila jako prodavačka. Paní starostka manžele přivítala, zavzpomínala s nimi na jejich společný život, vystoupili děti s písničkami a básničkami. Všichni manželům popřáli jen to nejlepší do života a nakonec došlo i na slzy štěstí. Děkuji.
Vážení oslavenci, vážení hosté, náš pořad je u konce.